Chtěli jste mít lidi někdy svoji vlastní zoologickou zahradu? Co si budeme, já u nás doma, jako občas mi to fakt přijde, že máme doma zoologickou zahradu. Ale dneska lidi si postavíme svoji vlastní zoologickou zahradu v téhletý hře. Vidíte ve hře Zoo Happy Animals a jo lidi, není to dneska Minecraft, je to prostě něco jiného. Chtěl bych občas sem tam prostě natočit nějaký jiný nový hry, který prostě sem tam si zahraju na svém mobilu. A proto tady mám i zároveň udělaný nový účet, aby se mi to prostě takhle jako nějak nedávalo dohromady, protože prostě to nechceš jako prostě pokračovat ve svém sejfu. Chci to hrát prostě od začátku, hezky s váma. Takže lidi, pokud znáte nějaký dobrý mobilní hry, můžete mi když tak napsat do komentářů nějaký vaše tipy, aby jsme prostě věděli, co si mám prostě zahrát příště. Čím víc crazy hra to bude, tak tím lepší to bude, takže jo, prostě házejte mi sem nějaký vaše tipy. A samozřejmě nezapomeňte hodit like, jo, za to budu taky budu moc rád. Nicméně, pojďme se o to lidi vrhnout, máme tady teda úplně krásnou zoologickou zahradu, kde my si prostě budeme moci moc stavit prostě všechny možné jako tady nějaký oblasti, což se mi osobně teda docela dost líbí. A v dnešním díle teda se pokusím postavit úplně kompletně co nejvíc, co to prostě bude moc, chápem se. Hned na začátek tady můžu samozřejmě odklikat samozřejmě nějaký prachy, aby jsme prostě rovnou si mohli potom za chviličku otevřít i nějakou teda nějakýho slona. A rovnou můžeme mít teda nějaký první level, což mi se líbí, že máte prostě takhle oddělaný pás s nějakýma určitýma levelama. A my musíme teďko nakrmit tady tohohle nějakýho krokodýla. Takže stačí, když budeme držet a... Běž do pryč. Pěkně, hezky jsem ho nasvětil. Hlavně musím dávat právě pozor na to, abych právě tam nenechal tu ruku, protože jinak to je fakt špatný a prostě ta ruka tam zůstane. Zkusím tam dát teda další maso. Ne, sakra, on mě chytil do jizlu. Hned na začátek, to si děláš legraci, ne? Jak úplně to tady tam tahal? Teď to zkusíme schválně po druhý, pojď a dej ruku. Počkej, pust to, ne, kámo, tak a pust to, dobrý. Paráda, teď se mi to podařilo, takže je to super. Tak zkusíme to ještě po třetí, pohodě. Ne. Měl chutíka na moji ruku, tak je to v pohodě, yes. Podařilo se nám to krásně, získali jsme 100 dolarů. A já jsem teď osobně zvědavý, co se nám tím pádem jako odemkne, když vlastně, jasně, máme tady teda toho slona a plus ještě dalších 30 dolarů. Jo, tak já ho teda můžu postavit a super, máme tady slona, tak první věc naší zoo je postavená. A teďko koukám teda v rentě toho slona a budu muset teda takhle krásně očistit, aby teda on teda samozřejmě na sobě neměl nějakou tu špínu, to prostě nechcete, abyste měli prostě špinavýho slona, to by vám proto nepřišli žádný lidi, prostě to prostě nechcete. Tak dáme, že next a schválně uvidíme, co dál. Vypadá to, že tohoto bychom teda měli hotový a my si teďko můžeme rozhodnout, jestli si teda teďko postavíme teda oblast teda s nějakýma hrochama, anebo tady nějaký opice. Já bych to viděl možná ty hrochy, protože ty hrochy se mi celkem, no hroši se mi celkem líbí, ty budou teda prej tady, už máme teda 30 dolarů do začátku, tak to je paráda, a rovnou můžeme vzít teda nějaký další peníze, což je vždycky, když odklikneme tady právě od nějakého toho člověka, tak získáme 10 dolarů. Dobrý, tak pojďme teda na další level, já se osobně zvedám, co teďko budeme tady mít a máme tady v rentě, wow, počkej, my máme tady nějak jako tady sortovat, teda koukám ty zvířátka, takže samozřejmě lamy musí tady doprava a lvy musí doleva, protože kdybych to dal špatně, tak lvy sežerou lamy a je to úplně totálně v řiti. To samé, kdyby lama šla tady doleva, tak samozřejmě lama by prostě chcípla, prostě to nechcete, že jo. Nicméně teda, tohoto bychom teda měli, lamy máme hotový a teďko už stačí, když tam dáme jednoho toho lva a máme to taky vyřešený, tak easy. Jak si zařvou ještě ty krásy hustý. Takže paráda, další level za náma a můžu si jít postavit další nějakou lokaci. Tak mi ukáž, kámo, jak se otevře tady moje nová lokace, zajistil tím hrochem, no jsem fakt zvědavej, build. A já si myslím, že budeme muset samozřejmě taky něco udělat právě pro toho hrocha, aby prostě nebyl jako nějak jako špinavý nebo něco takového. Počkej, já musím ovládat hlavu a já ho musím jako nakrmit, jasně, on si dává hezky takhle tady melouny, no tak to je parádička. Dobrý, hele, už je najedenej, už nepotřebuje víc meloudů, tak jde v cajku. Teďko si samozřejmě budeme muset asi zvolit teda nějakou další věc, co můžeme postavit, samozřejmě já teda, ne že ne, ale o ty opice od nějak jako mě zájem nemám, takže si vezmeme lvy, jo, budeme teda dál stavit lvy, ty budou teda evidentně, no to bude zajímavý, protože já mám teda teďko 40 dolarů, takže jsem osobně zvědavý, máme tady bonusový level, pojďme to vyzkoušet. Sakra, tam měl reklamu lidi, já to překliknul a ono se mi to zrušilo do hajzlu, to úplně totálně nesnáším na těch hrách, že prostě tam furt neustále máte nějaký reklamy a vlastně se toho nemůžete vůbec nikdy zbavit. Bohužel tak teda neuvidíme tady ten level, což se dá jako bohužel nic jiného s tím neudělám. Mia teďko právě spadla z pelechu, protože se skutálila, ježišmarja.
Tak půjdeme teda aspoň na pátý level a uvidíme, co tentokrát máme udělat. Máme ostříhat celou lamu. OK, no tak to bude docela vtipný, ty kráso. Pojď, ostříháme lamu, aby na sobě neměla takhle zbytečnou teda tady tu srst. Takže super. Vezmeme to takhle ještě kolem do kolečka, jasně, ještě kousek. Já myslím, že jako ideál, že je celkem jako docela hezká, jako takhle, podle mě ideál. Ideál, jako, já si myslím, že na pohodu. Takže peníze máme, takže super, rovnou hned se mi tady samozřejmě naupgradejí zase nějaký věci a jo, můžeme si prostě postavit krásně lva. Takže konečně máme výběh se lvem, já jsem osobně na to hrozně moc rád a teď to vidím na to, že máme teda prej asi evidentně udělat nějakou cestu, kudy právě půjde týpek právě pro tyhle ty lvy s tím masem, jo, tak schválně, on půjde teda tady tudy, jasně, by mi to takhle tady ukázal, jak by měl asi nejspíš jít, lvy, vážně mi já zase spadla? Zase se skutálila, to je hrozný, no tak nicméně, musíme se teďko teda vyhnout ještě tady tomu týpkovi evidentně. Takže takhle to v pohodě, dobrý, udělali jsme krásnou cestičku, vy mají zase momentálně nějaký to jídlo. A ještě podle mě naposledy, nakonec prej ne, už jsme tady udělali reklama, takže dobrý, no, takže uvidíme, co budeme mít teda teďko, co si můžeme teda udělat. Jo, teď už jsme teda nucený udělat právě tyhle ty opice, takže úplně v pohodě, pojďme teda se mrknout na ty opičky a zkusíme je teda jako udělat. Nicméně, já si samozřejmě vezmu peníze. Tím pádem bychom měli mít 70 ze 100, což si myslím, že je opět takový ideál a pojďme teda udělat něco dalšího, nějaký ten další level. Clean the walkway, OK, máme mu tadyčko teda vyčistit právě nějakou tady tuhletu cestu. Takže teď to teda můžeme teda takhle hezky teda nakreslit, kudy to teda má jít a jo, máme to krásně vyčištěný. Jsme teda v další lokaci, kde my si musíme teda prostě dávat už pozor teda na to, kudy to teda potáhneme, protože bych se mohl dostat do nějakých jako docela špatných lokací, kam bych prostě zrovna nechtěl. Nakonec jsem to teda ale dal úplně v pohodě a jo, nice, já jsem se že úplně ideál a můžeme si teda postavit krásně lokaci právě s těmahle těma opičkama. Pojďme to tady teda dát, máme tady opičky, všichni jsou úplně totálně ready, like, úplně totálně nadšený jsou. A prostě máme teďko tady udělat něco s banánama, protože máme běžet právě za banánama, nejspíš asi mám teda jako, počkej, co teďko mám, jo počkej, já mám nahrabat co nejvíc opiček. Aha, jasný, takže co nejvíc opiček si tady teda jako naberem, jasně, aby jsme prostě přežili tady třeba nějaký tyhle ty určitý lokace, když třeba jako musíme prostě přesto přepadnout a tygáso, musím říct, že tady těch opic máme teda hromadu a dobrý, vidíte kolik jich tam je, to hustý. Takže já myslím, že úplně takhle jako nice a že bychom rovnou mohli teda kouknout, co tady budeme teda dělat dál. Máme si teda vybrat, máme teda, buď postavíme teda Aviary with Cups, nevím co je třeba Cups, ale to mi přijde jako kdyby to byla nějaká, jako nějaký poddruh třeba tý lamy nějaký. A nebo si postavíme skladiště. Já bych to viděl na to, že bychom si mohli postavit tentokrát skladiště, protože třeba vůbec nevím, co tam jako třeba čekat od toho skladiště. Jinak máme tady někoho třeba, kdo by. Aha, počkej, bonusový level zase. Aha. Na ten bonusový level jsem fakt zvědavej. Evidentně musíme vlastně ukrást maso tady lvovi. Super, ukradli jsme mu jedno maso, je úplně naštvaný. No, kdo by sakra naštvaný nebyl, kdyby se mu někdo ukradl prostě jídlo. No a samozřejmě on se nesmí koukat. Ne, ne, počkej, dobrý, seber mu to, seber to. Oh, dobrý, yes! Úplně zase naštvaný, že jsem mu to sebral, ty kráso. Very cool, já jsem si, že jsme to krásně dali, takže nice. Takže tohoto jsme si teda krásně udělali, mám teda koukám $170, takže úplně v pohodě si teda uděláme teda to skladiště, máme ho krásně postavený. A myslím si, že bude mít zase nějaký mini level. Jasně, musíme teda slonovi dát právě nějaký jabka. Takže to by mělo být psajku, kámo, tady máš jabka. To bylo úplně jednoduchý, nevím, co za to mělo být jako těžkýho, ale dobře. Oh, pozor, tady už máme teda jako těžší level, takže tohoto vytáhni, tohle vytáhni. Ne, já jsem to udělal špatně, počkej, musíme to resetnout. Jasný, chápu, já když to pošlu sem, teď to musím otevřít tady a pak to otevřu až tady. Aby právě ty všechny jabka právě spadly krásně dolů. Takže já myslím úplně jako ideál. Možná budeme ještě jeden level. Bohužel teda nemáme, místo toho jsem teda dostal reklamu, což je fakt skvělý, že jo. No tak či tak, my se teďko samozřejmě zase vybereme, jestli chceme, aby jsme měli novou lokaci právě s těma lamama, což asi nejspíš udělám, anebo jsme si mohli upgradeovat krokodýly. Ty budeme když tak dělat asi třeba jako potom, uvidíme. Nicméně já potřebuji ještě nějaký peníze, počkej, tak já to tady takhle seberu a rovnou si teda je můžu asi nejspíš postavit, no tak cool. Hele, tak to je super, to jsem nečekal, že můžu rovnou takhle toto udělat. Šmaria, počkej. Nebo nejde to jako ty, mimina? Možná jo? Jo, fakt že jo? Takže hele, musíme teda teďko přivést vlastně rodiče ke svýmu mláděti. Takže to jsou teda právě jako mláďata, ty co tam teda jako jsme neustále teďko tady stavili, takže to je docela cool. A teďko to teda musíme dostat právě tam, takže abych to viděl asi nejspíš takhle. A opičku přivedeme sem, skvělý. Dobrý,
Máme tam, kde by měli být? Easy. Máme postavenou na další lokaci, já jsem osobně za to rád. A tentokrát už můžeme, kámo, to tady co se trošičku víc upgradeovat. Já bych to viděl na to, že bychom si upgradenuli teda ty krokodýly, protože přece jenom ty krokodýly, tam jsme je viděli na začátku, takže by to možná chtělo prostě nějaký trošičku větší upgrade. A pojďme teda na další level, uvidíme, co tentokrát budeme dělat. OK, počkej, teď budeme teda prej evidentně sekat nějaký určitý ovoce. Čím víc to nasekáme, tak tím je to samozřejmě lepší. Protože přece jenom s tím dostanete lepší skóre, kdo by to sakra jako nechtěl, že jo? Dobrý, pojď, nasekej to pořádně, úplně to je jak Fruit Ninja prostě, jestli si pamatujete ještě tu hru na mobil taky, tak Fruit Ninja vím, že jsem hrál, když jsem byl ještě na základce, nebo možná na střední, já teď nevím, ale prostě vím, že mi to strašně bavilo, byla to prostě hrozná jako super hra, ty kráso, rozchlákej to, super! Máme připravený krásně jídlo pro naše zvířata. Dostali jsme za to teda další peníze, můžeme si tím pádem upgradeovat teda krokodýly, takže můžeme to rovnou vyupgradeovat a tím pádem budeme mít nějakou ještě další extra misi. Osobně jsem na to docela zvědavý, co teda teďko budeme, ne. Ježiš, já budu dělat se muset teda takhle tejpe krmit krokodýly, to bude hodně špatný. No dobře, tak jdeme teda je krmit, úplně to tam je v pohodě. Aha, já jsem mu to teda takhle nedal, já musím dávat si pozor na to, aby právě mě nesežral tu ruku, jako minule, jako to bylo hodně špatný, co si budem. Ha, takže takhle. Vypadá to mi v cajku, jako berou si to, bez toho aniž by mi chtěli teda ukrát celou ruku. Takže dobrý, jo? Hele, easy. Nesebrali mi žádnou ruku, počkej, 20%? Co to sakra bylo? Nevím, co jsem získal. Ale jsem rád, že jako máme vyupgradení ty krokodýly, takže to je super. Nicméně teda můžu upgradenout dokonce i nějakou kuchyň, anebo tyhle ty slony. Tak já bych to možná viděl asi na ty slony, že je vyupgradujem. Mám v tomto případě jenom teprve 20 ze 100 a bonusový level tady mám, berem ho. Takže půjdeme teda zkusit ten bonusový level a v podstatě mým cílem je, abychom teda jako tady udržovali rovnováhu, abychom nespadli právě ke krokodýlům. Kámo, to prostě nechceš spadnout ke krokodýlům, to ti říkám, jako, hele, jestli je někoho sen spadnout ke krokodýlům, prostě tak jako nevím, ne, že ne, ale podle mě není normální, takže uvidíme, jak to teda jako dopadne. Musíme prostě chytit tu opici, tak doufám, že se mi to prostě podaří. Pojď někam, nesmíš spadnout, říkám ti, že ne, že to úplně v pohodě zvládneš a nic se ti nestane. A máme opičku, dobrý, je to tam lidi, máme to, máme 40%. Kámo, z čeho mám těch 40%, já prostě nevím. Třeba uvidíme, až teda dosáhneme těch 100%, tak třeba něco jako tam uvidíme, co se nám právě udělalo. Hele, upgradeneme teda ty slony, super, máme tam už dva sloníky, takže super. A uvidíme, co se nám teda teďko bude dít. Máme ho teda, počkej, help to clutch thirst. Jasně, takže já ti mám teda takhle tady dát vodu, a aby se prostě slon napil, jo, máme udělat. Takže stačí, když teda mu dáme takhle hezky teda tu vodu do toho, hezky dáme celý kýbl. A tady máš vodu, kámo, napij se. Nice. Tak to byl jednoduchý level, úplně to tady na pohodu. Co byste víc čekali od slonů, dík jsou milou milovný. No, i když, no, jsem tam třeba některý ne, no. Takže máme sloníky hotový, skvělý, já jsem úplně totálně strašně jako hrozně rád. A teďko si můžeme samozřejmě ještě vyupgradovat právě tu kuchyň, anebo samozřejmě ty naše mláďata. To bych ale asi upgradoval lidi až příště, protože tyhle, jestli o to máte zájem, prostě bychom dali příště další pokračování. A já myslím, že pro dnešní videjko to úplně nádherně stačí. Uvidíme se zase někdy příště a zatím se mějte. Čus.